Krásný dobrý den, vážení diváci, mé jméno je Světlana Polárkovská a vítám vás u posledních festivalových mikrovteřin festivalu Polárkový dort divadla Polárka. V tuto chvíli mám vedle sebe uměleckého šéfa divadla Honzu Cimra. Honzo, dobrý den. Dobrý den. Moje první otázka je jasná, jak hodnotíte festival, už je téměř u konce? No právě, že teprve téměř, takže to hodnocení může přijít až vlastně potom, ale já jsem si ho užil. Výborně, to je důležité. Honzo, tématem letošní sezóny je hrdinství. Proč právě hrdinství? Protože hrdiny potřebujeme, v každé době, v každém čase, potřebujeme se jimi stávat, potřebujeme je sledovat, ocenit to, že někdo spáchá nějaké hrdinství, protože hrdinství znamená postavit se tomu, co je člověku pohodlné pro ně, nějakou dobrou věc. Já děkuji, Honzo. Honzo, otázka poslední, jak dlouho po tomto festivalu vlastně budete spát? To přijde na to, jak to budou mít v noci děti, ale očekávám, že aspoň 4 hodiny. Výborně, i k těmto 4 hodinám my gratulujeme. Dámy a pánové, končí festival Polárkový dort. Omlouváme se za technické problémy, ztratili jsme houbu na mikrofon, ale doufám, že to tomuto rozhovoru neubere. Já vám přeji krásný den a choďte do Polárky. Listí 100krát prokleté, dnes metařem zamete, položí ho do trávy, to je život, se laví, se laví. Pa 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 pa.